Honza dohrál, tak Marcel Duček se stal vlodním pezem historiků. Tuším, že to bylo s Mazdou RX-7, jestli se nepletu. Pohromady 100 let, takže oba slaví jubileum. Trošku podobné, oslavili to trošku jiným autem. Kategorie je současný vozů. Marcel Duček, znova řeco se taky, já mají řeknu, relativně nedaleko. Mm-hmm.
Třídě tři dokázali vybojovat stříbrnou pozici právě tady v Pačejově. Takže moc gratulujeme k té druhé příčce. A stříbro v kategorii, nebo třídě tři, klub Fox Racing Team, Marcel Tuček a Petr Dufek.